Jdem na to. Můžeme u toho momentu si připomenout, že doteďka jsme neviděli žádný gameplay ze Stalkera 2, který měl vyjít 2 roky zpátky, protože měli oficiálně spuštění datum vydání i před objednávkou. A ještě jsme neviděli gameplay, můžeme připomenout jenom a jdeme dál. Čau Záku, čau Kinesko. Mají hezký ujíčko. Kam nás vezou? Mají právě napsané, tohle je pre-alfa, bude to jenom lepší. Ta zbraň se hrozně feeluje, že je hrozně malinká, ne? Že jo? Je malinký, to bude chtít double zoom, no. Je to hrozně malinký takový, no. To jsou animace jak z DayZ, že? Ty chůze. Ale vykreslování stromů jim docela funguje, ty vole, vypadá to hrozně hezky, jako nepopuje nic. Ty stromy vypadají dobře, ta vegetace vůbec nevypadá dobře. Ta zbraň nevypadá úplně fajnově, je to takový jako... Asi tou kamerou prostě, ale ta vegetace vypadá hustě. Když jsem u Extraction Shooter her, tak budeš dát level 0 Extraction. Pošleš link někam na Discord do herních novinek, já vůbec nevím o tom a podíval bych se na to. Ten běh jako jim zašili říct. No oni se snažili asi udělat takovou tu animaci těch vojáků, kdy oni chodí v takovém tom ninja módu přikrčený, že jo, a držejí si ten horní korpus svého těla jako stabilní. Ale vypadá to komicky, no, protože ty animace jsou bez takového, bez toho, no. Jako kdyby jeli na nějaký lanovce, no. Jakože myšlenka dobrá, ale provedení vizuálně vypadá potom jako roboticky, no. Děkuji ti, Draku. Bitrate. To já třeba nerozumím. IGN uploadne 4K, ty vole. Rozlišení, ale oni to nějak reinkodovali. Ale já mám takové podezření, že v IGN sedí nějaký totální mongoloid, který absolutně nerozumí videím, anebo jim to úplně uprdele prostě. A on nemá moc velký upload někde tam v kanclu, nebo prostě je mu to úplně u zadku a on si prostě tam dává ty presety. A on dostane 4K prostě gameplay v super jakoby rozlišení, v super bitrateu. Dá tam ten svůj vodoznak a vyenkoduje to s bitratem 6000 nebo něco, protože tohle není chyba YouTube. To prostě poslal ten člověk z IGN, že uploaduje prostě 4K videa s bitratem, já nevím, co to má za bitrate, jo. Tohle není, to je můj connection speed. 60 fps. Nevidím bitrate tady, no, ale ten bitrate je strašně malinký, to jakože něco tady je špatně.
To ty stromy vypadají strašně dobře, že jo. Zajímalo mě, jak funguje AIčko s visibilitou skrz vegetaci, jestli ti reálně jakoby nevidí. Skrz křáky. Jak moc to... Ježiš, to dov, ten dov se nepovedl teďka úplně. Dov během střelby, nevím, jestli je úplně dobrý teda. To AIčko je takový to, no. AIčko je takový... To byl možná suppression efekt? Možná to je nějaký efekt, že dlouho střílíš za zoomování, tak to pomaličku takhle jakoby jde, no. Ale ten týpek se dostal do ruky, nevím. Z toho AIčka jsem dost nervózní teda, no. Nevypadá moc challenging. Těch žáby tam nějak moc. A já bych se vůbec nedivil, že to je normální tam, jako se prostě, já jsem tam nebyl, jo, ale v tom velkým prostředí tam bylo, kde je všude to, tak nevím. Ale slyšíš je vlastně u každého toho hráče, no. On tady moc ne. Tady dostal hit, hele. Do těla dostal. Ale dostal, vlevo nahoře to vidíte, dostal do těla, má nějaký krvácení. Leze mu to do hlavy. Že by AIčko vrátilo úder. A zajímavý, že oni vlastně teďka oznámili, ne? Že dělají vlastně už kolik? 4 roky aspoň dělají nový Wildlands. Jako nový Ghost Recon dělají. A že to bude z prvního pohledu. Že vlastně Wildlands i Breakpoint, všechno vlastně bylo z třetího pohledu a teďka jakoby a 4 roky dělají na novým Ghost Reconu, který bude z prvního pohledu a do toho jim vlastně teďka vychází tady Grey Zone. To bude zajímavá konkurence. A ten byt je strašný, ty těm klukům z IGN nasrat na ruce a ty jde nepočítat řece. Oni prostě dostanou 4K nějaký záběry, ty vole, určitě s dobrým bitratem a typek to reenkoduje, vole, do úplných hoven, jo. Tam prostě nějaký typek na brigádě to tam prostě láduje a jim to úplně jedno, že to vypadá jako že ruinuje vlastně ten grafický zážitek těch. Moc děkuju, Drakotraku, moc děkuju. Já nevím, jak na tom bude jako příběh a questy a tak, ale já vím, že prostě není sexy pracovat na AIčku a prodává hry grafika a ne AIčko, ale z toho AIčka mám jako velmi jako negativní pocity, protože když jakoby ve hře pochopíš, že to AIčko je hloupý a chová se za určitých situaci určitým způsobem,
tak se z toho stává groteska, kdy vlastně začneš to ajíčko ojebávat, protože prostě proč by to neojebával, když ti to zjednoduší hraní, že jo? Tady se nevyplatilo používat Redotu, ne ty vole? To není moc užitečné tady v tom případě. Ta zbraně je docela vzdálená, taková malinká, no, a ten zoom moc nefunguje, mi přijde, že to zazoomuješ a musíš dát ksicht monitoru, aby ten zoom reálně fungoval. Ale jako vizuálně je to nádherný teda, sice jako ten gameplay je zničený tím IGN a jejich bitratem, ale teda smysl pro detail a vizuál a ujíčko vypadá hodně sexy, to se jim fakt povedlo. To je v pořádku, kolimátor nemá zoom. No, otázka je, ale když se podíváš do zbraně, hele, když se podíváš do zbraně skrz kolimátor, kdyby si byl teďka třeba na střelnici, jo, a vzal by si zbraně s kolimátorem a podíval se skrz ten kolimátor, já teda nevím, ale přijde mi, že procento toho, jaký máš jakoby rozhled v reálu versus procento, kolik z toho rozhledu ti zabírá ten kolimátor v tom výhledu, bude větší, než kolik zabere ten kolimátor v tom tom. Co myslíš? Já nevím. Ale myslím si, že by měl být větší. Že by měl být blíž o něco. Takže takhle to vypadá vlastně nefunkčně, jestli mi rozumíš. I kdyby to bylo realisticky, tak to vypadá nefunkčně. Podíváme se na ten inventář. Já budu pauzovat, ne? To nevadí ničemu. Ten bitrate to strašně zabíjí. Na streamu to jako, vypadá to díky mému bitrate na streamu stejně špatně, jako vypadá normálně na YouTube. Což když otevřete jakýkoliv YouTube video normální společnosti a dáte na 4K, vypadá to úplně božsky. Prostě třeba Elden Ring trailer teďka co byl. Ale tohleto jako být vývojářem Greyzone, asi by byl hrozně naštvaný na IGN, že prostě oni, chápeš, oni prostě připravili video, ty vole, v suprový kvalitě. Dajte to nějakému Lumikovi prostě, v IGN, který to reenkoduje do nějakých úplně jiných smyslů. Já se schválně podívám na původní kvalitu, jo, počkejte, já tady mám jako původní kvalitu od nich. Nebo nemám? Jo, nemám, musel bych si tady podepsat NDAčku nějaký. Nebo mám? Já se hlavně podívám, jo, mě zajímá, jestli to pokurvali prostě IGN. Jo, tady máme fotky. Já mám pocit, že to pokurvali IGN, ty vole. Jo, to bych musel si o to říct. Jo. Že oni dostali exkluzivitu nějakou. To mě sere prostě, jo, tam prostě ty prostě máš vývojáře, ty na tom pracuje x let, ty vole, pak máš nějakýho střihače, který připravuje video, ty vole, a pak tam přijde nějaký lumík, ty vole, z IGN a skurví ti to prostě, jo, ta kvalita je strašná teda. Jo, tak ono v reálu taky nemáš rozlišení, to se nestane, že bys neviděl něco s muškou. No dobře, ale ta pointa toho game designu je přece v tom, že ty musíš neřešit ani jakoby tu realističnost, ale vlastně tu praktičnost toho, proč ten člověk to používá. Takže pokud v reálu ten člověk použije kolimátor k něčemu a má to takovej efekt a takovou užitečnost, tak bys měl tu užitečnost replikovat ve hře. Jako za mě teda, jo. Že vlastně není důležitá ta realističnost, ale ta praktičnost a pak zábavnost. Doporučuji si někdy vyzkoušet kolimátor v praxi, mazi, myslím, že byli překvapený. A já se tě ptám, Fibre, to je prostě v reálu tečku v kolimu nehledáš mnohdy velmi krkolomně, běžně, ideálně vždy se do kolimátoru díváš tak, že druhé oky nezavíráš. A to mi přijde zábavnější, ty vole, než... To by byla zábavná minihra, reálně, počkej mi, co je? To bylo zábavný, chápeš? Já neříkám, že je to špatně a udělej to tak, jak říká Mazi. Já se tě ptám, jak to je v reálu, protože já jsem přes kolimátor
střílel jednou z pistole a pamatuju si, že se mi střílel s tím poměrně dobře. My jsme byli u české zbrojovky, oni nám tam měli nějaký to, vzali nás na střelnici. A střílel se mi přesto docela dobře a z mojí vzpomínky teda mi přijde, že ten kolimátor byl docela jakoby užitečný a praktický. Tady mi to zatím nepřijde. Ukáž inventář. Máme tady helmu, brýle, nějakou Momax, nějaký sluchátka, nějaký ten, nožík, pistole, zbraň. Dole vidíme, já vám to tady schovám, počkejte. Nejsem na to připravený, počkejte. Dole tady vidíme krev, kolik máme, hydrataci, energii, váhu, intoxikace a radiace, OK. Máme tady nějakou kapsičku. Máme tady nějakou kapsičku. Tam máme cut, máme tady bandáž a splinťáka. Máme tady pouč, granátek, surfka. Voda, telefon, vzal na quest asi, Maggie. Nahoře mapa, questy, map, charakter. Skvát můžu rozkliknout, co to znamená, můžu se podívat, co mají skvadi nebo co. Ale end expedition, co to asi znamená? Jakože to prostě lívnu a přijdu o všechno? Level 1, ale. OK. Vypadá to super, nemáte co spojovat s Tarkovem, je to klasický koskovaný inventář. Kdo srovnává inventář s Tarkovem? Nebo co? Hodně lidi si myslí, že to je jako Tarkov, ale vlastně to spíš jako Wildlands. S Tarkovem to vlastně nemá nic moc společného. Kromě nějakých jakoby feature asi, bych tomu řekl. Tybo, jak tam namotává ten toaleťák. Podívej se na ten náhled, kolimátor má nad zásobníkem, takže ho máš vidět menší a je to povedli taky nepreferuje, neví co malých. Takže je to vlastně dobře udělané, jo? Já nevím, mě to přijde nepraktický, ale jestli to je vlastně dobře udělané, tak OK. Ale jako první pocit je to real, jo. Za mě super. OK. Tak jo. Za mě to udělají normálně. OK. Aspoň potom reálně poznáš rozdíl mezi tubusovým otevřením a tak dále. Kámo, mě tak sedel, že ten typek z IGN, jo. Ta kvalita je strašná, jako jo. Strašně tě kostičkuje, tyvo. Úplně šíleně tě kostičkuje. To má kokot prostě, jo. Totální kokot. To je nejhorší prostě, jo. A oni jako nemají na výběr, jo. Protože vlastně to je exkluzivní gameplay, že jo. Na několik dnů. A že vlastně oni jim dodají trailer, který slíbí jim vlastně exkluzivitu IGN na to, že jejich trailer vlastně IGN zveřejní. Takže vlastně IGN si bere exkluzivitu za to, že oni budou první a jediný, kdo to zveřejní, že jo. Až po pár dnech se to zveřejní. A oni vezmou tenhle exkluzivní materiál a takhle ho zmrvej, ty vole. Za ně mi to strašně sere teda, jo. Takže jako za tou kostičkovanou jako cítím, že ta grafika je tam jako fakt jako dobrá. Ale ta kvalita to strašně ničí teda. Přijde mi vlastně trošku divný, že vlastně ty vojáci mezi sebou jako nějak nekomunikujou, ani jako gestikulací, ani zvukově, jo. Je to takový... Možná by jako v ty ukázce, ale jako oni jsou na Discordu, že jo, oni jsou jako... To jsou jako čtyři hráči, kteří vlastně mluví se sebou, že jo.
hit. Nějaký krvácení. Je ten dub efekt je asi z nějakého jako roztřesení, jako suppression fire a tak, to je docela cool, hele. To je docela cool, hele, že ten dub se zapíná, když jakoby na tebe někdo asi jako... Bojím se o tom, že jsem na základě toho, že je to Unreal. Zatím jsem o tom jako nepřemýšlel a mám tak nějakou slepou důvěru, že vývojáři, kteří udělali vlastně pravděpodobně v jednu chvíli nejhezčí hru na mobily, oni vlastně dělali The Trigger, že jo? Oni udělali vlastně tehdy úplně jako prodlomovou grafiku na mobily s dobrou optimalizací, takže vlastně... A vzhledem tomu, že oni mají nějaký svůj vlastní systém nějakých renderovaní stromů, jo? A ten vypadá hodně dobře, tak si myslím, že tohle to mají možná jako podchycený, že se jako fakt jako profici. Zvukem je nic moc. Přijde mi v pohodě zvuk. Ty animace jsou trošku slabší, no. Zvuk je v pohodě, graficky je to podle mě nádherný, jako a ten video to nevypadá. Animace jsou takový jako toporný. A to jsou vlastně všechno jako vedlejší věci, je to pre alfa, že jo, to jako nemůžete brát. Spíš mě zajímá jakoby jako ta questovaná plň ty hry, jak bude funkční. A jako reálně všechny ty věci, co tady zmiňujeme, jako si myslím, že nejsou tak důležitý. Co mě osobně jako zajímá nejvíc je teda jako ta přiběhová náplň a AIčko. To jsou dvě věci, které mě jako znervozňují. Ani mi třeba jako nevadí ty toporné animace, protože jsou jako detaily a nejsou tak důležitý. Mnohem důležitější je prostě to AIčko a to, jak vlastně zábavní budou jako tady jakoby ty questy a zadání a to. Ty stromy na kopcech vypadají, jo, ty stromy vykreslovaně fungují dobře. Asi to rozmazání není, když koukáš, to rozmazání je, když po tebe někdo střílí a je to jakoby ta potlačovací palba. S tím se trochu šit. Nemám problém. Jo, myslíš tu zbrání, jo, že se to, jo. Nahoře bylo nějaký perk. No, to je spíš jako, to není perk, nebo jo? To je třes ruky asi, ne? Ne, to není perk, to je podle mě potom, že on tam, že jo, se tam dělal nějakou transfuzi, nebo co se tam dělal, tak má na tom nějaký ty debuffy asi. Dlouho držel zbraň nahoře, tak dostal debuff, aha. Subsko, děkuji ti moc za sebika. Jakoby... Ten taktický průchod, takhle to budou hrát nějaký 50letý týpci, který normálně nehrajou hry, že jo. Já se obávám, jak teda bude vypadat, až k tomu 7 MMA prostě. To AIčko teda, ty vole, to mě bolí. To AIčko mě fakt mrzí teda, jo. Nemyslím, že to AIčko je nějak moc horší, než to předvádí AIčko v Tarkovu. Tak vem si prostě, jak třeba vypadá, když jako pracuješ na bosech a tak. V Tarkovu. A nezapomeň, že v Tarkovu máš obrovský nebezpečí taky kvůli PvP, že jo.
Tady vlastně teda nechci vůbec pokusit na PvPčko, jakože tohle mě bolí, no, koukat na to ajíčko, teda to mě hodně bolí. Ale Fiber, já přesně sám nevím, oni měli nějaké vyjádření, že jako nechtějí, aby to bylo jako moc fokusované PvP, že asi jako můžeš potkat hráče a zabít ho, ale vlastně jako mně to tak znělo, že by jako neradí, jo. Asi to bude nějaké jako, že že to bude nějaké jako, že dostaneš za to nějaký penality. Já se na to musím podívat, jak to vlastně chtějí řešit, ještě jsem to nějak jako moc se v tom nešťoural upřímně. Spíš, že ta mapa bude tak velká, že bude těžké potkat. Já mám jako pocit, že ty vývojáři by hrozně rádi, aby to nebylo moc pev... Takhle, na mě jdou dojmy takový, z toho, co jsem jako, z těch střípků, co jsem jako pochytil. Takže vývojáři bych radši, kdyby to bylo jako spíš jako PvE, než PvP. Já si myslím, že až ta hra vyjde, tak hráči budou mít jiný názor a udělají si z té hry to, co chtějí oni. Jestli mi rozumíte. Protože oni vždycky říkají v těch rozhovorech něco jako, že... Prostě jo, když jako zabiješ toho hráče, tak budeš muset čelit následkům a vlastně se vyplatí spíš nestřílet a tohle. A realita je taková, že až to zrovna zapneme, ty vole, a uvidíš, uslyšíš hráče, řekneš si, ty vole, tam je hráč, vole, jdem ho vyjebat. Realita prostě bude úplně jiná, jo. Až se k tomu dostanou hráči, ty k tomu přistoupí úplně jako svým vlastním způsobem, jo. No, k tomu pár to pixelování není ani na streamu, to pixeluje v defaultu na tom YouTube videu, to poslali IGN, IGN tam dali nějaký hrozně malinký bitrate k tomu rozlišení. Ale bude to asi hodně pixelovat, no, a tak to snad už bude, já nevím, ty vole, kdy přijde Twitch s tím novým kodekem, ty vole, protože jako... To říkáš na zvuky přírody, nepřijde ti to otravné po chvíli? Ani ne. Ne, vůbec mi to nevadí. Prostě máš ambientní zvuky, do toho prostě nějaký tady chození, do toho budeš kecat s kámošima na Discordu. I to by tady bohužel cesta. Snad Lapko nějak s tím něco udělej, no. Ale jako, pokud ty zvuky jsou špatně udělané, pobalancovat jejich hlasitost je jako banalita, jo. Největší jejich úkol bude vytvořit dost zábavný jako questové linky, který bude zábavný dělat, který ti vydrží delší dobu a co bude potom, co ty questiky dokončíš. Jejich problém bude, jak budou implementovat to PvPčko do toho PvE světa a to, jak hráč začne vnímat to AIčko. Pokud to AIčko bude směšný a hra... Tyba, to ten bitrate je strašný. Pokud to AIčko bude směšný, tak to hráčům vezme veškerou možnou jako imerzi toho světa a prostě tam bude nějak si divně jako lítat, udělá tam prostě na dvou spawn spotech, zabije ty dva spawny, vezme i téma zmizí, vole, a aby z toho nebyla fraška díky tomu AIčku, no, ale toho se trošku bojím.
Otázka je, jak daleko jsou od toho, no, jako říkají tomu pre-alfa, ale jako by reálně je to jako, jako pre-alfa, nebo... Jak daleko jsou vlastně od releaseu? Ale jako první dojmy jsou vlastně jako vesměs jako pozitivní. jsem na to docela zvědav. Může to být jako docela jako chill hra, která ti dá zajímavý svět. Nádherný svět, potenciálně nějaký questy, který bude zábavný dělat v partě, že jo? A systém nějakého progresu, nějaké drawbacky tím, že vlastně občas chcípneš a přijdeš o nějaký ten, nějakou výbavu a loot, že jo? Tím pádem, jako kdyby ti někdo na gumičce tahal pomaličku zpátky a ty se snažil protlačit tím příběhem, tak to trošku natáhne tu délku. Do toho potenciálně nějaký zábavný encounter s nějakýma hráčima, který to trošku oživí. Může být fajn chill hra, jako hlavně od toho lidi nesmí očekávat Tarkov, protože to bude spíš takový jako chilleček, no. To vypadá. No, dojmy vesměs dobrý. Systém střelby, zranění a tak dále vypadalo dobře. Grafika, i když IGN to úplně pokurvila, tak vypadalo taky dobře. Moc tam neukázali z questu, kromě toho, že tam vzal nějaký telefon, že jo? Tam moc neukázali. Co píšou lidi? Všichni uslyšíme tyhle žáby v našich spánkách po dlouhý session. To je pravda, ty žáby lidi serou. Lenže my chceme Tarkov a chceme akční hru a ne tohle, to je moc slow a DHD lidi budou abuzovat. Dave, ale ty nejseš cílovka. Já se obávám, že ani ty nejseš cílovka, ani možná ani já nejsem cílovka. My nejsme cílovka. Ty jako Tarkov hráč by si chtěl Tarkov, ale ty nejsi prostě, ty si musíš smířit s tím, že to není hra pro tebe. To prostě není hra, která je udělána na náhražku Tarkova. Tohle je hra prostě, která cílí na mnohem jako širší podle mě komunitu, jo. A myslím, že to je správný, jako proč by někdo dneska dělal náhražku Tarkova, když už je Tarkov, že jo, chápeš? A já myslím, že kdyby dělali náhražku Tarkova, tak ty by si non-stop tu hru srovnával jenom s Tarkovem. A oni vstupují na trh vlastně s nějakým 8ročním zpožděním, tak vlastně jako celou dobu by vlastně jako doháněli. Jako ano, konkurence je super, ale jako by to. A lebo Tarkov je blokem začítovaný shit? Dave, ale kdyby oni vstoupili do Tarkov scény, dělali to svůj Tarkov a teďka by tam udělali stejné hodnoty a váhu, tak by čitři byli i tady. Kdyby udělali stejnou hru jako Tarkov, tak by se potýkali úplně stejným problémem přeci. To je logicky. Jejich cílovka, podle mě, jsou prostě tátové od rodiny. Jo? Já si myslím, že prostě jejich cílovka jsou víc casualní hráči, kteří chtějí mít ten Tarkov feel a military feel, ale nechtějí trávit roky v inventáři a nechtějí prostě trávit roky učením a nechtějí si zahrát dvě hry večer, protože zbytek času budou trávit někde mimo, ale chtějí prostě zacílit prostě na ty tačky, které momentálně pařejí, já nevím, World of Tanks po večerech, na tu větší mainstream prostě chlapskou vyzrálejší tu, kde jim nabídne ten zážitek, ale asi je nebude tolik jako frustrovat. To si myslím, že je cílovka. A ty, David, ty nejsi cílovka té hry, si myslím. Už se Mazi kritizuje Greyzone. Sračko koment, Maxi. Já si myslím, že jako to udělali dobře, no? že jako... Kdyby dělali kopii Tarkovu, tak vlastně zbytečně by se do kolečka srovnávali a doháněli a to, jo, že vlastně to dělají dobře. A jsem zvědav, jaký to bude, no. Jenom mě znervozně to ajíčko teda, no. To mě doslova uráží, jak vždycky tam
Jak se to ajíčko chová, mě bolí, ty vole. Nevím, jestli vás to bolí, ale tohle to chování ajíčko mi přijde strašný teda, jo. Tohle jako není dobrý, jo. Tohle je prostě úroveň, ty vole, Bad Boys The Video Game z roku 2000, ty vole, 3, jo. Tohle prostě, já doufám, že prostě mají plány s tím ajíčkem něco dělat, protože tohle je, to je hodně blbý, no. Zbytek je ale hodně fajnový, těším se. A hlavně ty vole, to dělají prostě Brňáci, dělají to Češi, což je cool, že takhle jakoby zatím se jim daří vlastně hitovat celosvětový publikum, takhle, to je docela cool. Tarkov, kdyby vyřešil na teče, tak nemá konkurenci. Ještě dohodit tu grafiku animace z roku 2006. Já si prostě myslím, že teďka, já vím, že to třeba lidi může srát a mě vlastně absolutně nevadí ty animace, jo. Já radši budu hrát hru a řeknu si, ty vole, to je zajímavý úkol, teď tam musíme ty vole osvobodit nějakýho vole Ahmeda vole Mumbamba vole z toho a získat z něj nějaký informace a do toho bych měl nějakou zajímavou prostě přestřelku, která by trvala nějakou delší dobu a potřeboval bych využít všechny svoje resursy a tak dále, než abych chodil v nudné hře a říkal, ten má ladný pohyby zadku, ty vole, to jsou pohyby beder, vole, čum na to, ty vole, to je nádhera, vole. Ne, opravdu, jakoby ty animace, OK, vole, jako, to ti možná chybí, ale ty animace přece jako ti nedělají ten zážitek z té hry, ty vole. Počas se ty animace nebudeš vnímat, že jsou nějak místa třeba to pornější a tak dále, ty jo. To není důležitý. A to AIčko podle mě je kritický, protože potom z akční military přestřelky se stává vlastně Morhugen, ty vole. Pamatujte si Morhugen, ty vole, jak tam zabijete takový ty kohouty, ty vole, jak tam lítají, že jo? Nebo když hrajete prostě Far Cry, je tam nulový požitek z toho fightu, že jo? Nemáš prostě žádný jako přestřelky, nepřemýšlíš takticky a jenom vojbáváš to primitivní jajíčko, který vlastně neví, jak se má zachovat, že jo? To je ten problém. Což se řeší vlastně tím, že máš PvPčko, chápeš? To je ten klíč, jo. Ty nemůžeš prodat hru a AIčkem. Nikdo ti nebude kupovat hru kvůli AIčku, bude kupovat kvůli grafice. It is what it is, jo. Zároveň, to AIčko je strašně divné na to. Zároveň, když to vychází na konzole, tak nemůžu investovat do AIčka prostě resursy, protože potřebuji prodávat grafiku a ty konzole mají omezený ten rozpočet. Oni dělají pro PCčko, tam konzole myslím, že nejsou, že jo. Takže vlastně to problém není. Ale jsou to jako peníze, to AIčko, že jo. A někteří vývojáři řeší tak, že vlastně místo AIčka dají PVPčko. Proč řešit AIčko, když ten mozek si nahradí jiný hráč, že jo. Pokud ta hra nebude fokusovat tolik na PVPčko, jak jsme zvyklí, nebo jak očekáváme, a bude to fokusovat na to AIčko, tak to AIčko je o dost jako víc kritický point, který nám může pokazit zážitek ze hry, že jo. AIčko je super. Když vytvoříš dvě hry, a jedna bude vypadat úplně bombasticky a druhá bude mít superový AIčko a přilejš ty peníze směrem k té grafice, tak a budou totožní hry v dvou alternativních realitách, tak rozdíl v nákupech bude obrovský. Lidi kupují grafiku, ne AIčko. Bohužel it is what it is. It is what it is. Ale moje dojmy teda, jo. Moje dojmy, AIčko mě zklamalo, animace mě nevadí. Zvuky by to chtělo pobalancovat, velmi mě zajímá, jakým způsobem se bude tady prostě fungovat příběh. Hrozně mě zajímá, jak bude fungovat PvPčko a jakým způsobem to PvP bude vstupovat do tady těch rutinních začišťování prostě tady těch jako panáčků. A jak to PvPčko nějakým způsobem bude ovlivňovat. Mají tam ještě nějaké jako mechaniky jako ohledně toho, že můžeš být psancem nebo co. A systém inventáře vypadá OK zatím, systém léčení a zranění vypadá hodně dobře, grafika vypadá bombasticky, i když IGN to pokurvili, a obecně hra vyzařuje obrovský potenciál, který je fokusovaný podle mě spíš na mainstream a lidi, kteří k tomu budou přistupovat ze světa Tarkova, musí zahodit to takový to prostě
chceme ve všem hardcore, zapomenout na to prostě, ta hra nebude jako hardcoreová, i když prostě mají jejich moto je every moves matter a nemusí být nutně hardcoreové, já si nemyslím, že prostě je potřeba, aby všechno bylo hardcoreové, jo. Co je důležité z pohledu jakoby hry je to, že hra by, v čem je dobrý PUBG? PUBG je podle mě dobrý díky tomu, že ta hra je arkádová, ale vyvolává v tobě pocit, že jsi největší frajer. Aspoň to starý PUBG, to nový asi ne. Ne, Fibre. Díky tomu, jak funguje střílení z karky, jak prostě musíš nadměřovat a tak dále, ta hra PUBG je extrémně arkádová hra, která se hraje na to, že je realistická, vyvolává v tobě pocit realističnosti a vyvolává v tobě pocit, že jsi totální frajer. Díky tomu vyhrává PUBG. V hlavě, si myslím. Když si vzpomeneš prostě na nějaké jako starší hry a teďka jako plácnu. Pamatuje si někdo z vás, že jste dali nějaký úplně hustý shot nebo hustý fight ve Wildlands? Nepamatujete. Pamatujete si, že jste dali nějaký hustý shot někde ve Far Cry? Nepamatujete. Pamatujete si, že nějaký shot, že jste dali třeba ve Warzone? Někdo možná jo, ale spíš nepamatujete. Já si ale pamatuju desítky, ty vole, různých akcí a hustých shotů, které jsem dal v PUBG. Já si pamatuju desítky hustých jako akcí shotů, které jsem dal třeba v Tarkovu. Je důležité prostě vyvolat pocit v tom hráči, že je frajer. A ta hra nemusí být nutně nějaká hardcore realistická, aby ty pocity vyvolala. Jen musíš prostě chytře podávat ty mechaniky, že jo. A to si myslím, že se snaží ty vývojáři, já myslím, že to je dobrý, že to dělají jinak, než to dělají Tarkov a že se snaží zacílit tu jakoby komunitu. Spousta lidí nehraje PUBG a nehraje Tarkov, protože je na něj prostě moc těžký, ale mají rádi tu ten military feel a chtěli by ty hry hrát, ale nemají takovou hru, protože nemají prostě čas, ty vole, mají 2 hodinky večer, nemají čas prostě strávit z toho 45 minut rovnaním inventáře v Tarkovu a pak dalších 8 minut loadingu a pak dalších ty vole 3 minuty gameplay, než je někdo vykempí z krovy a pak zase to od začátku, jo. A tohle nabídne takovou jako příjemnou, podle mě mainstreamovou alternativu, která ti dá ten dobrý feel, ale nebude tě frustrovat. To si myslím, že je cílovka té hry, myslím, že to dělají jakoby správným směrem. Jenom za začátku to trošičku podle mě pokazili v marketingu, že vlastně oni jako první, co udělali, je oslovili Tarkov streamery a Tarkov youtubery a poslali jim to. A teďka všichni samozřejmě jako nejenom ty Tarkov komunity, ale i lidi, kteří na to koukali a zjistili, že Tarkov streamery to najednou jako zmiňujou, tak si myslí, že to je nový Tarkov. A teďka jim chvilku potrvá, než jako přemelou to poznání, to zažitý už ten fakt, že si spousta reálně lidí myslí, že Greyzone je nový Tarkov. Doslova já jsem byl taky jeden z nich, kteří mě napsali a poslali mi první videa. Oni, když to ještě mělo vycházet, tak oni mi poslali jako press release a bylo tam jako, že tady máš video, budeme ho zveřejňovat za týden, tady máš obrázky, podívej se na to, tady máš prezentaci, já jsem se na to podíval. A oni tam měli v každý druhý zprávě ty vole, every moves matter, prostě hardcore, vole, byli tady, vole, tohle. A jakože, a teď tam ukazují, a budeme tam mít systém jako léčení, tam high bleeding, vole, low bleeding, tady ty prostě věci, a já říkám, ty vole, jako menu vypadá jako Tarkov, itemy vypadá jako Tarkov, inventář vypadá jako Tarkov, extraction jako Tarkov, zbraní, vole, říkám, ha, vole, to je jaký Tarkov, říkám, ty vole, těším se. A teďka tohleto je prostě zažitý mezi podle mě jako spousta hráčema a chvilku jim to potrvá, až vlastně to změní, že jo. To si myslím, že jim trošku ujelo za začátku. A nebo to možná udělali dobře, protože vlastně dostalo se to vlastně mezi větší počet hráčů a teďka akorát je musí jako přesvědčit, že vlastně i to, co dělají oni, jako je dobrý. Nic, hele, vypadá to dobře. Oni ještě vydávali nějaký další videa, nevím, jestli na to chceme si podívat rovnou nebo ne. Já jsem je vlastně ignoroval, protože a teďka jako bez urážky, jestli to někdo uvidí z Madfinger Games, jo, jako bez urážky, jo, ale vy víte, jak to prostě je, jo. Já mám podle mě kolem 40 e-mailů od nich za poslední 2 měsíce, mám pocit. Oni tak strašně jakoby po střípkách vydávají informace, že já jsem to přestal jakoby konzumovat. Dobře, kecám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mám 16 e-mailů za 2 měsíce, jo. A v každém e-mailu jakože a teďka jako zveřejníme nějakých malej střípek jako i nějakých informací. A
tak trošku toho bylo prostě na mě moc, že vlastně mě to přestalo jako bavit to sledovat, takže já jsem to vlastně přestal sledovat, tak můžete možná i vidět na těch nezhlednutých videích, že to bylo hrozně moc, jo. A, takže já jsem trošku jako pozadu a vlastně jako nevím nějak, nejsem studnice informací ohledně té hry, teda, jo. A co to je? A nejsem úplně to, takže já se na to hru těším, ale vlastně mě přestalo bavit sledovat všechny ty videa, co vydávají, protože to vydávali hrozně moc. Až se bude blížit nějaká jako vydání, nějaký alfa nebo něco, tak se jako nakoukám a podívám se na to. Co to posíláš? Projectile penetration, ukáž. Aha. Jaškr, jo. To je hustý. OK. Ten náboj, jak se tam se... Aha, OK. OK. Fyzika jak bláze, no. OK, OK, hustý. Tohle je 5545 FM, jo? OK. 995. Tohle jsou 995, asi mají větší průraznost. Aha. Oni mají i jako efekt jako nějakého toho rozštěpení, jo? Kde proběhne, si děláš prdel, ne, ty vole? Si až srandu, ne, ty vole. Takže jako čistě teoreticky, jo. Čistě teoreticky. Teď mě když tak opravte, jo. Znamená to, že čistě teoreticky, pokud tady bude stát nějaký typos, takhle. Nebo to je blbý srovnání, že jo. To je vlastně blbý srovnání. Ne, to je jedno. Ale jako, vlastně budou se stávat takové jako náhody a nehody, ne, že vlastně jako, že řekneš, ty vole, měl by ho to zabít, ty vole, a vlastně nezabilo a prostě, ale je to real, jako, že to je hustý. Probudnější náboj, menší ranost. No to jo, ne, já se bavím spíš o tom, jak se ten náboj rozštěpí, že jo, a kde se rozštěpí, to je docela jako cool. Sice to jakoby to asi nepoznáš, ale vlastně jakoby pocítíš, no. Potom ve hře. Aha. Water ricochet system. Co? Co to je? To se může stát v reálu? To se může stát v reálu, že se to od hladiny odrazí a to si děláš prdelně. To mě vlastně nikdo nepadlo. Záleží na úhlu. Si děláš srandu, ne? To je hustý. Aha. Tak to budem potřebovat povolat Agatu Christie, aby napsala příběh. Kdy týpek se zabije tak, že vlastně vystřelí do vody, to se odrazí sem a odrazí se mu zpátky do hlavy. To, tenhle zločin nevyřešíme, ty vole. Jak tam ještě odlítne, to je nějaký střep, ne, ty vole. Ty vole, tak to je boží, to je hodně zajímavý. Tyhle, jako bohužel, tyhle ty věci potom nejvíce projeví v PvPčku teda, jo. Jako, až bych trochu řekl, že pokud ta hra bude hodně jakoby PvE orientovaná, tak to je takový hrozný waste, který vlastně jako nezažiješ. Takže do teďka prostě zažíváš ty momenty, kdy v Tarkovu třeba jsem viděl klip, že běží dva týpci a někde po nich střílí a trefí prvnímu hlavu, zabije ho, ale ten náboj se odrazí od hlavy trošku do strany dozadu a zabije druhýho. Což byla hrozná halus teda, jo, ale prostě ty vlastně jako tohle
ani jako z toho nebudeš mít jako radost, ani jako požitek, když se to stane na jíčku, že jo, prostě nebudeš. Ale hustý, ty vole, co tam je ještě za videa, když už jsme u toho, tohle je cool, já jsem jako poskyboval. Jako nechci si mě koukat na 20-hodinový interview teda, ale co to je? Spec Ops Operator Realism in Grayzone, ukáž. Bringing it back all the way to Madfinger Games and Grayzone Warfare. How happy are you working with this project? How do you feel about the animations you've been capturing and as far as the realism in the game? It was kind of tricky. I had no experience with the games, with the game world. So the guys who like helped me to take me to the gaming world, we had a lot of discussions about how to do this, how to do that, how to manipulate with the rifle. And I've always pushed the guys to do the things as much realistic as possible. And their task was the same. There were some negotiations sometimes, but I think that the players gonna be pretty surprised how the game is real. Mhm. OK. Vy jste někdo nakoukal ty jejich videa? Jako, to se tady na streamu nechci jako hodinu a půl koukat na hodinový rozhovor, jo? Jo. No. Very nice, very nice. Nebudu teďka na to jako, nebudu na teďka koukat, tam asi bude jako taky málo jako záběru, ne? To bude spíš talk, jo. Ta česká hra, ano, dělají to Brňáci, kteří dělali The Trigger na Androidy a to. Yes. Pojďme to, děkuji ti moc za subika. Ty vole, jako, těšil jsem se nějak takhle na tu hru. Nějaký rozbitý. Těšil jsem se nějak takhle na tu hru, teď se těším tak nějak takhle. Ještě nejsem tady nahoře. Protože se bojím... toho, že prostě hráč v určitý moment, jak pochopí, jak fungují ty herní mechaniky, tak je začne vojebávat. A to je docela i v Tarkovu, že jo, všude možně, že jo. Jakmile hráč pochopí tu logiku toho, jak ty věci fungují ve hře, instantně to začne vojebávat. I ty z vody, ty prostě. Hráči jsou jako strašní vojebávači. A jakmile pochopíš, že prostě slabý místo je ajíčko ty hry momentálně za mě. A jakmile pochopí, kde jsou slabý místa v tom ajíčku v rámci toho jejich jako ajíčka, že třeba, nevím, mají třeba jenom 3 spawny, nebo něco takového. A ty přesně budeš vědět, když jsi jako na spawně, jak se zachovají a teď se jako někam jako stoupneš, teďka, nevím, plácnu, udělej, co se může pokazit, že jo, nevím. Řeknou si, hele, chceme, aby ajíčko tě nevidělo přes křoví, že jo. Tak tam vytvoří nějaký boxy na křoví, že jo? A teďka se zjistí, že tam je nějaký keřik, který je prostě metr vysoký a ty se ním stoupneš a on tě nevidí a ty ho vidíš. Jo? Takový ty prostě věci se můžou stát, že jo? Protože když ajíčko je hloupý, nedávají tomu moc jako prostoru a to je jako bez urážky, jako podle ukázky ajíčku nedávají absolutně žádný prostor. A tak se stanou tady ty věci, hráč začne vojebávat ve smyslu, že si třeba vběhne do prostřed ulice za nějaký vele nevím, hydrant a teďka bude vědět, že ho ajíčko nevidí, tak prostě všechno tam vystřelí, vole, vezme vole, telefon a odejde. Jakmile hráč pochopí, kde jsou ty slabiny, začne vojebávat, což nejde moc vojebávat v PvPčku, protože ten druhý hráč má mozek. Tak to se bojím, jak to bude fungovat. To. Už jsi to hrál? Ne. Ještě ne. Já bych nezabrušoval. Nebudeme zabrušovat, abych nemusel vybrušovat. OK? Takže tak. Těším se na to. Vypadá to cool. Tak, vrátíme se zpátky k Red Dead.